Zdravím lidi, já jsem Adam a vítám vás u už čtvrtého pokusu o natočení videa s P61 Black Widow. A taky tady máme Vánoce, takže všem přeju šťastný a veselý, doufám, že nevím, že dostanete hodně dárků dobrých. A hlavně těch, jaký jste si přáli. A ne nějaký kraviny, co vám dal nějaký týpek, co si myslel, že to bude vtipný. A jo, prostě veselý Vánoce. Každopádně, budeme se teďka už soustředit na hru. Tohle to je P61 C něco? C1 Black Widow. Jedná se o... Teď jsem zapomněl, jak se to říká. Chápete? Víceúčelový letadlo amerického letectva. Původně určený na noční operace, hlavně proti japonským, tuším, že bombardérům. S tím, že je to fakt zajímavý stroj. Nejenom vzhledově, jak vidíte, má to prostě tříčlennou posádku, dva ocasy, dva motory, je to prostě divný letadlo, ale hlavně je zajímavý tím, že má 4 20mm kanony, když se na něj podíváte ze spoda. Tak by nám čouhají z břicha, moc to není vidět. Dále je zajímavý tím, že má turetu na střeše. Dále je zajímavý tím, že... Nevím, že má radar. Jak vidíte, to nahoře to je kompas, to prostě ukazuje, kterým směrem co je. To ova obloukový nalevo, to je další kompas, to taky ukazuje, kde co je. A to hranatý, tak to je v jaký vejšce co je. Takže jo, taky je to schopný být to bombardér. Prostě může to mít na těch podvěsech, co tomu trčí z křídel. Buď to 4 500-librový nebo 4 000-librový bomby. Což je dost velká nálož, to si budem. Jenomže ty jsem si nevzal, protože tohle je fakt skvělý proti jiným letadlům. Prostě cokoliv si na vás troufne a dostane se vám na mušku, je mrtvý. Bez prdele. Prostě je to samo od sebe mrtvý, nemusíte prostě se ani snažit. Všechno, co musíte udělat, je zamířit, zmáčknout čudlík a nemáte vůbec žádnou šanci. Prostě, ať je to cokoliv, normálně bitvu dvě zpátky, dvě bitvy zpátky, se potkal Messerschmitt 264, což je takový ten vcelku velký německý bombardér, který je extrémně nebezpečný a sundal jsem ho na ránu. S těmahle 20mm, co mám. Což je docela samozřejmě, protože na nich mám munici, která je, třeba se skládá z high explosive zápalných střel a protipancířovek. Takže to prostě na ferovku proletí skrz ten bombardér a ještě to vybuchne a zapálí ho to a všechno. Takže je to prostě super věc. No a jo, teďka si prostě musíme chvilku počkat, než konečně něco potkáme. S tím, že to očividně ještě chvilku potrvá. Protože nejdřív musíme vyletět ten mraky, protože... Oj, hele! Tak jo, máme tady cíl. Teďka, když na něj zamířím předkem, tak by se nám měl už zobrazovat na radaru. Takže aspoň, jo, už se nám ukazuje na radaru. Takže aspoň vidíte, jak to vypadá. A teďka přijde ta těžší část a to je ho dohnat, protože je to rychlý letadlo, myslím, že 264. To bylo vlastně letadlo, nevím, jestli vůbec lítalo. Možná byly nějaký postavený, ale vím, že původně bylo tohleto letadlo určené na to, aby bombardovalo Ameriku. Což znamená vyletět z asi Francie nebo Británie, kdyby už měli Němci dobitý. A nebo z Ruska, kdyby ho měli Němci dobitý, to podle toho, jak za jakou dobu chtěl Hitler bombardovat Ameriku. A muselo to přeletět celý ten oceán, prostě nějaký, a zbombardovat Ameriku, že jo. Ty pobřežní města samozřejmě hlavně. Což znamená, že
To muselo být samozřejmě rychlý a hlavně to mělo velký dolet. Takže jo. Takže, jak vidíte, je těžký to dostihnout. A nám už se, a mě už se přehřevají motory. Docela dost. Takže to není náročný jenom tak, že nám prostě utíká, ale hlavně je to náročný pro to letadlo, protože to pro něj není úplně zdravý. Protože tak to uděláme tak, že budeme stoupat. Ne, aha, teď klesám, tak jsem debil. Budeme stoupat trošku nad něj a až budeme blíž k němu, tak si díky tomu uděláme takový, uděláme si jakože takový menší oblouček a až poletíme přímo na něj, tak budeme klesat, což znamená, že budeme nabírat rychlost. A tohoto letadlo je ve velké rychlosti neuvěřitelně dobrý, to je prostě letadlo udělané na velké vejšky, což znamená, že ve velké vejšce dosáhne velké rychlosti a ve velké rychlosti dosáhne velké obratnosti a pak je to prakticky Spitfire. Skoro teda, samozřejmě. Spitfireu se to nevyrovná. To jenom málo letadel, ale je to obratný jako prase na to, jak velký to je letadlo. A hlavně ten radar nám teďka pomáhá docela, i když vlastně nepomáhá, protože já ty letadla vidím, víte co. Tady to je přece letadlo udělaný na noční operace, proto to má černou kamufláž. Ale jakože jo, chápeme se. Jo, a oni už odlítají, protože nám právě schodili bomby na letiště. Protože máme strašně ty 264. To máme ten Mustang si dá tam toho, já si dám tohodle. Snad se nám to teda povede, protože Messerschmitt 264 není žádná prdel. Vlastně dneska mě ještě jeden sundal, když jsem poprvé zkoušel natočit tohle video. OK, tady ten je blíž. Takže asi se vrnu na něj. Víte co, helpneme tomu Mustangu, prostě doděláme ho oba a pak sundáme oba i ten druhý. Tak to je nejlepší. Oj, už se mu nelíbíme. Kritikál. Gunner je mrtvej, nevím jaký. Můj motor taky chcípe. Bum, tady dole, rychle pryč, musíme se uhnout. A teďka zkusíme dodělat i ten druhej, což už se nám nepovede, protože se nám přehřívá jeden ten motor. Naštěstí my jsme teďka nad letištěm, takže to zvládneme i s jedním motorem, protože pak nám prostě stačí jenom sletět dolů, že jo. Jaj, sorry Mustangu, on to jak vidíte schytal docela dost. Ajajajajajajajaj. To mě mrzí, Mustang, proč to mám Mustang? Prostě Mustang je důvod, proč jsem si War Thunder pořídil, chápete? A taky je to důvod, proč jsem si pořídil GTAčko, protože jsem si ho koupil až potom, co přidali ten update, ve kterém byly ty různý letadla, ty hangáry a všechno. S tím, že nám je docela, oj! Nám je docela dochází palivo. Počkej, co dělám, já však jsem mimo dostřel. Jak vidíte, ty stopovky mizej tak trošku, a hlavně má docela, oh shit, ale to už nemizel. Tak má dost velký rozptyl. Já ho nemůžu pronásledovat moc daleko. Prostě to je na hovno úplně. Jenom, že když ho nechytím teďka, tak už ho nejspíš nechytím vůbec, protože s dalším útokem už nám bude schopný zničit, zničit letiště. A to nechcem. Samozřejmě. Ježišmarja, promiň letadlo, ježišmarja, to bolí, to bolí, to bolí. Nebolí to, jak po mě střílí, ale bolí ten zeslaný kous, co nám lítá z motoru. A musíme ho prostě dohnat. Sorry, Black Widow. Jsi extrémně sexy postava v Marvelovkách a taky seš dost super letadlo, ale prostě hej. Musíš to přežít, musíš to vydržet. Prosím. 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 Ty, já jsem dobrý sniper, co? Hele, něco z něj upadlo, možná, že spadne. Jo, víte, jak jsem říkal? Oh, fuck! Nevím, jestli si uvědomujete, co se právě stalo. On nás kousnul. Tak jo, z tohohle už se asi nedostanu. Takže... Počkat. Ne, tohle to už nesejmu. Aspoň dáme ty vzduchové brzdy. A ti tady vidíte. Hele, třeba to ještě dám. Oj! Pojď mi, pojď mi, pojď mi, pojď mi za to, pojď. Pojď, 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 ne, ne, tam nechoď.
No tak, for fuck's sake. Tak jo. Uii. Ty vole, tohle mě mrzí. Jako, co si budem... Vedla si dobře. Co si budem? Ajajaj, hele. Hele, aha, tak hele ne. Tak ne. Pojďme jen tak. To je na hlavnou o tom letadle, on je strašně těžký. Takže když prostě přijdete o jeden motor, teda o jedno křídlo, tak to není jako s nějakýma jinýma letadlama, který mají prostě váhu uprostřed přímo. Tady to má totiž váhu hlavně na křídlech kvůli těm motorům. Takže rozloženou trošku víc. Což znamená, že když se křídla zkrátí, tak potom se to takhle převažuje až moc, protože ta váha je blíž ke konci těch křídel, chápeme se. Každopádně jo, nebyla to vůbec špatná bitva. Hele, mám medaily. Počkat, za první mám reward, takže tisícovka navíc, a za druhý mám medaily, co pak to je? Purple Heart medaile za 100 zničených enemáků s tím, že musím mít kriticky poškozený letadlo. No hele, očividně jsem byl poslední v týmu taky, protože jsme právě tu bitvu prohráli. Tak jo. By the way, dostal jsem za to 2000 volných zkušeností, které jsou nám úplně k hovnu, protože se musíte zaplatit orlíkama, abyste je mohli použít. Takže, wow, díky. Ale jo, to byla každopádně P-61C1 Black Widow. Naprosto úžasný letadlo. V některých ohledech teda. Mohlo by být obratnější, co si budem. Ale jo. Jak vidíte, je schopný nadělat paseku, dokonce i na celkem velkou vzdálenost. A s dokonce dost nebezpečným letadlem. Dost nebezpečným letadlem, ne dokonce. Každopádně, to bude pro tohle video všechno. V příštím se podíváme zase o trošku dál, už tuším, že tohle bylo poslední na, jo, tohle bylo poslední na třetím ranku, takže příště už se podíváme na čtvrtý rank. Už se nám blíží pátý a proudějáky. Což je na hovno, protože já to nemám nafarmený vůbec, takže asi bude potom nějaký zdržení s videama, protože nebudu mít odemčený ještě ty správný letadla. Každopádně, doufám, že jste si tohoto video užili, tak jako já, protože toto letadlo je super. Pokud jo, tak tam dejte like, pokud ne, dejte tam dislike, pokud jste si ho užili fakt hodně, dejte tam i odběr. A pokud jste si ho neužili, tak mi napište do komentářů, proč jste si ho neužili, já jsem ochotný to změnit, třeba. A jo, uvidíme se zase příště u dalšího videa z Ace Combatu nebo War Thunderu. Zdarec.